Zdravím, jmenuji se James, James se na nás dneska vítám u dalšího videa. Dnes jsme hráli klasický mod na to dobít nepřátelskou vlajku. Jenže, aby to nebylo takový nudný, tak jsem si vzal Heikala. To bylo po mně? Aha. Tam něco lidí. Ale budeš, nikam nechoď. Já taky. Já kryl příkop, krytový vršek. To asi ne. Kde? Jen tady. Nějaká první, druhá. No vím o jednom. Vím o jednom. Jakože ono. A hledá schovaný. Protože jsme ho vyrašovali. Asi nemám něco schovat. No, odkud? Já jsem ho slyšel. Já jsem ho slyšel. Možná? Tak jo, kde pak je? Vidí ho. Tak já půjdu. Vidím ho. Wow. Wow! Mám... Teď jsem to koupil. Jdeme do útoku. To není dobrý nápad. Máme bránit kapras. Přebíhá. A zneužil Heikala takhle hezky. Vidím ho. Přebíhá, přebíhalší. Vidím tři. Tam jsou hnedka vedle sebe, oba dva. A naším úkolem je bránit vlajku. Jak moc dobře maskuje ten Heikal.
Já ho mám před sebou. No, on tam zalez. Teď jde. Oba dva. To byl jediný, koho jsem viděl. No, takhle, oni byli dva a vy jste vypli dva. Jeje, to bude zase hodina čištění. To mě poseh, hele, tam jde. Vidím ho. Má. Dobře, teď jsem právě velitel, protože mám malou pistoli. Jsem ten, vole. Opět se. Ok. Sučka. Pojím. Chceme to pušnout, nebo? Očividně trošku jinak. Já furt cítím spálenou zbraň, nehoří mi ta moje? Ne, to je moje baterie. Nebo je to tady munice? To je možný. Smrdí to jak spálená baterka. A já vím, jak smrdí spálená baterka, dneska jsem to zjistil. Jo, vážně? Jo. Jej terén prohýkala. No? Asi čtyři lidi. Jo? No, Sherlock. Yes. Vidím taky. Dva. Přebíhá. Smrdí hodno. Kryl. Třeba bys mi kryl tenhle ten úhel, přesně. Já ti kryl. Bude smrát.
cítím hovno, přesně tak. Mám jen to, až jsem. Můžeme jít ještě blíž? Ne, jdu popoč nějak, popoč nějak. To vidíš? Už zase zabil? Jedna rána a jeden kill. Kurva. Nějaký jehličí jsem pochytal na prsty, do prdele to bolí. Vidíš před tebou ten malej kopeček? Tam bys mohl klidně zalíst. Nebo já tam zalezu. Vidíte někoho? Wow. Já mám doma čtyřkovej. Hám solo. Chci si vystřelit? Sice jsme prohráli, no ale tak... aspoň jsme si to užili. No. Já se s váma uvidím za týden. Takže čauko, čauko.